Tak zdravím raptoři, tady Krovy a tohle to už je 12. část naší série Tifa a zapíchnul jsem to docela na blbým místě, to je sice pravda, ale nic jiného se dělat nedalo a my teda pokračujeme přesně do toho jasného úsvitu. Teď už doufám, že se tam dostaneme, protože předtím ta cesta byla až moc zdlouhavá a v podstatě jsme se tam ani nemohli dostat, protože to je tak zdlouhavý, že jsem to ani stihnout nemohl. Dobře no. Tak, teďka už se pokusím teda obejít ty stráže, ale jestli se mi to podaří na první pokus, tak to fakt nevím, ale rád bych. No, tak jako první bych asi zhasnul tu pochodeň, co tam je. No, ideálně bych zhasnul, no tak radši tu první... Počkat. Tak já bych asi zkusil... Sakra blbá škytavka, já bych asi zkusil zhasnout jako první tu jeho pochodeň. Nebo ne, to není třeba, spíš tam tu. Tak, teďka budou... No, oni jsou furt v klidu, jo? Protože ten co chodí, tak ten to ani neslyšel. Se jenom podívám na mobil, takže moment. Čekat. Ježišmarja, to jsou asi do otázky tady to. No, pardon, to jsem se jenom díval na mobil, tak. Jo, teďka omráčíme toho. A tady je díra! Já jsem na to úplně zapomněl! No, nebo, ne, zapomněl, já jsem to přece nemohl vědět, že tam ta díra je. No tak jako stejný případ, jako se objevil předtím. Já když jsem skrčený, tak tu díru nemůžu ani vidět. Protože nejde vůbec vidět. Já ji nemůžu vidět, protože ta díra nejde vůbec vidět. Logický, no. Čekat, tak teda jinak. Tak tohle to přeskočíme. Tak. Jo, dobrý. Tak já ho teda schovám sem, tady to je zrovna ideální místo. Počkat, nekoukaj sem, dobrý. Tak. Sakra. Tam ten už něco tuší. A já jsem ve tmě, no, ale jakože on to slyšel, on mě vidět nemohl. Tady je tma. Tak jo. Teď zasneme tamhle tu pochodeň. Tady nemáme tolik světla. Good. No a co teďka? Přemýšlím, že bych použil normálně tupý šípy, aby se on otočil, protože on se kouká furt... ...furt tam, kde jsem přímo já. Tak, ale jestli sem přijde ještě někdo další... Čekat ještě jednou, aby se otočil, nebo... to radši ne. Ještě jednou. Já jich mám dost, těch šípů. No, 11, to mi bude bohatě stačit. Tak. Zůstaň takhle. A oh, sakra, za mnou někdo je! To jsem si mohl myslet, no. Tak to se nepovedlo. Tak jsou dvě možnosti. Ta první možnost, ta jedna možnost je, že tam, že to nebude cesta jak se dostat zpátky. A pust co rychle. Že to nebude cesta jak se dostat zpátky, ale že to vlastně, že tady budou nějaký ty cennosti. A nebo, to si děláte srandu, ne? Teď tady odsaď jsem přišel. Tak jaký to mělo význam? Jo, to... Ježiši Maria, já jsem to mohl vzít už od začátku a tady jsem vlastně mohl... No, to je jedno. No, zkrátka jsem to mohl vzít už rovnou tam tudy, no a jako, kdo si toho měl všimnout? Kdo si měl všimnout, že tam to lano je? Já přece nekoukám až takhle nahoru, ne? No. Teď se otočtám hezky, výborně. To nebude. No jo. Aspoň, že se mi tohleto podařilo, tak. Tobolky u sebe nemáš. No, jsou zase nějaký chudý teda ty strážové, to vám teda povím. Jsou jenom střepy. Počkáte, trezor? To je poprvé, co vidím trezor takhle venku a ne ve zdi. No to je jedno, každopádně. Kde jsou tady vůbec to? Já potřebuji znát čísla. Kapitola 7. A já tady mám pouze jenom jeden dokument, kde se žádná čísla nenacházejí. No tak to bude to bude problém. To je ten Nordcrest, no. To je to, co jsme dělali nedávno, asi tak... dvě části zpátky s tím Nordcrestem.
Tu se žádná čísla nepíšou, jediný čísla, které jsou tady, ale jako ten trezor je na 3 čísla, tady to má čísel 6, takže to je hloupost, ale mohlo by to jít. Kamenný trh, no to ne, to jsou jenom věci, které jsem našel na kamenném trhu. Prolog, to už vůbec ne. Nejvíc dokumentů jsem sebral v kapitole 5, koukám, no protože tam jich je taky nejvíc, 42, takže tam jsem ani jeden dokument minout nemohl. Kapitola první. No a 7. je kde? Nevidím. Noviny, Vittorio, zakázky, rekapitulace. 838, ne, to jsem zadával do toho starého trezoru. To vím. Tak já nevím jako, to je jak... No, tady jsou čísla, to bych si musel někde vygooglit. Tak kde to mám jako vzít? Žádný dokument jsem tady nevzal. Jediný dokument, který je tady, tak jsou jenom 2 řádky, to je úplný hovno. No tak já na to seru. Nebudu to teda brát, když jako já jsem to chtěl vzít, ale tak když neznám kód, tak jak to mám asi vzít? Prostě nevím, kde ten kód mám najít, to je jednoduchý. A docela mě to štve, že ten kód neznám. Prostě... Asi... Co pak je to tamhle dole? Jsou taky nějaký... Počkat. To vypadá jako nějaký papír. Dopis. Třeba by to bylo... No tohle. Hadraková poznámka. No to by mohlo být tady. Počkat. Čeho je moc, toho je příliš. Našel jsem safe. No to je přesně ten safe nahoře, že jo? Vyhrábal jsem ho z trosek. Odvlekl jsem ho celou cestu do katabomb. Katakomb. Já si to prostě nikdy nezapamatuju. Myslím si, že ve Far Cry 1 je tam taková mise, kde jsou ty trigeni. A jmenovalo se to katabomby. A od té doby si prostě pletu katakomby a katabomby. Ale nejsem si úplně jistý, jestli se ta mise ve Far Cry 1 se jmenovala opravdu z B. Uprostřed a ne z K. Fakt nevím. Myslím si, že katabomby nejsou nic, jenom katakomby. S tím byl to asi není nic, no to je jedno. Teď už jsem vyzkoušel všechny zatracená čísla od 0 až po 672. No takže ten kód je vlastně 672, viď? Už mi ani nechce ani jedno číslo. Nečitelné. Jakože je to nečitelný to písmo, co tam píše. Na blbej podíl. Jestli chceš, co je uvnitř, zajdi si do katakomb a vyber si to sám. Takže 672, jo? OK. Prastarý náramek, jo, zase další náramek, sakra, kolik těch náramků tady je, to není možný. Jo. Tak jestli to teda nepůjde těch 672, tak nevím, no ale jako zkusil bych to. Kdeže ten safe byl? Já jsem teďka úplně, jo, tady jde. Tak, 672 teda, jo, doufám, že to bude fungovat. A jestli ne? Tak na to kašlu, co se dá dělat. 6, 7 a teď najdou cvak. Nepublikovatelné. Nefunguje. 6, 7, 2. Vyhrával jsem ho z trosek, odvekl jsem ho celou cestu do katakomb. A teď už jsem vyzkoušel všechny zatracená čísla od 0 až po 672. Už mě ani nehne ani jedno číslo. Na blbej podíl. On to zkoušel jakože od jedničky. Zkoušel prostě kombinaci tří místního kódu, třeba 001, 102 a prostě takhle, to by zkoušel 2 dny jako takhle, takovýhle kombinace. To bylo jak v Mr. Bean, prázdniny pana Beana, jak tam zkoušeli to telefonní číslo na konci, no. 2, 0, 8, 1, 6, 2, 6, 3, jo, to prostě takhle no, tak tohle je něco podobného.
Takže budou muset vyzkoušet čísla, které jsou nad 6, 7, 2 a víc. No to je pěkný, to tady budu zkoušet vždycky dlouho. Takže to bude již tak střihlý, zkusíme... Tu šestku tam zatím necháme. Nebo ne, zkusíme sedmičku. 8, 9, nic. Tak sedmičku tam zkusíme dát. No to bude nadlouho, no. Ale zase tam bude něco hodně cenného, mi něco říká. No nic, kašlu na to. Chvilku jsem to zkoušel, ale vyprdnul jsem se na to. Prostě tam... Nevím, no. Kde bych to měl teda najít. Myslel jsem si, že to je těch 672, ale nakonec to nebylo vůbec ono. Hergot, já to chci najít ten kód někde. Teď to přece někde musí být. To jsem našel tady, že jo, a dál už jít nemůžu. No jo, to můžu jít jenom semhle. Co je tohle? To nic. Dál už teda nemůžu jít víc dolů, to ne. Takže můžu jít vlastně jenom tam, kde jsem to sebral, což mi teda vůbec nepomůže. No dobře, no, tak... Já se bez toho obejdu prostě, tak se beru to příště. Pak tam bude ještě určitě spoustu trezorů, takže... Určitě se tam pak ještě nějaký najdou, který odemknu. Tak, teďka se jenom dívat, jestli tady něco ne, abych něco nepřehlídnul. Přesně to, co stalo předtím, přehlídnul jsem dvakrát šíp slaném. Wow. Já jsem si to myslel. To jsou zase ty Marťani. Ty ho tady takhle zřídili jako tamtoho, jak se tam válel v té krvi. Samozřejmě ve vlastní krvi. Radši bez komentáře, no, to jsou zase ty mimozemšťané. No, radši bez komentáře k tomu chlápkovi tady, jo, ale jinak k těm mimozemšťanům. Ježíš sakra, ta krev. To musí být ty mimozemšťani tak... Tak krutý, podívejte se. Tady je víc krve na zdi, než má víc krve on v sobě. No, nebo jak bych to řekl, aby to dávalo smysl, tak je tady víc krve na zdi, než má on sám. Asi takhle. Že tohle z toho opravdu dokážou mimozemšťani, jo, teď. No jo, vlastně, no, Bůh ví co... Jestli mají nějaký tesáky nebo něco podobného, tak jakože... Vlastně něco jako predátor. Anebo jestli to dělá jenom drápama. Nevím. Tak tady jsou teďka dvě cesty, koukám. Jedna cesta je tady, to asi nepodlezu, co? No tak kdybych si mohl lehnout, tak samozřejmě, že by to šlo, ale tady to prostě nejde. Takže budu muset jít tady tudy. No to jsem rád, že můžu jít aspoň tady tudy, protože kdybych měl jít tou cestou, odkud se vzal ten mimozemšťan, tak to tam bych teda opravdu nechtěl. Tam bych opravdu nechtěl tam, odkud se on vzal. Tak, co pak máme tady? Další lucerna z amnézie. Škoda, že si ji nemůžu vzít sebou. Škoda, že ji nemůžu ani rozbít, aby přestala svítit. Protože ta lucerna mi nejvíc na nervy. No. Not realistic. To je to teda propracovaný. Ne, já nekritizuji. To není žádná kritika na Tifa, jo? Pro mě ta hra je propracovaná až, nemá to vůbec žádný bugy, za což jsem rád. A je to... Dobře optimalizovaný, bych řekl. No, to jsou mimozemšťani tady toto. Takže kam se já musím dostat? Jo, on je ještě mimozemšťan tady před... počkat, co to tam dělá? Tam je mrtvola a... On je nekrofil? Počkat, co to tam dělá? Mám to chápat tak, že ho okrádá? No jenom, že ono to není tak dobře propracovaný, tak... Jo, budu si teda myslet, že ho okrádá a není to žádný nekrofil. Dobře. Tak, kudy bych to teda já měl vzít? Asi by byla hloupost, kdybych to vzal přímo tady po tom mostě. Někdo mi tam taky v komentářích psal, že ty ohnivý šípy jsou hlavně dobrý na to, když je tam kaluš. A já tu kaluš vlastně zapálím. Pomocí čím zabiju i toho mimozemšťana. Protože on jakoby schoří. Že je to nějaký. Podle mě je to nějaký petrolej. Ale nevím. Těžko říct.
To jsem to teda dopracoval, co? Já potřebuju nutně šíp slanem a já jsem je prostě vyplácal, jak jsem hledal ten kód k tomu pitomýmu sejfu. Zkusím to přeskočit. To nepůjde. No to je dobrý takhle, to se vidí u málo který hry prostě, když to nejde přeskočit, tak ta postava vám to ani nedovolí, aby se to zkoušeli přeskočit. To je dobrý. Takhle kdyby to bylo ve všech hrách, tak by 100% bylo ještě méně failů než je. Protože v každý hře normálně můžete přeskočit něco, co ani přeskočit nemůžete a stejně to ta postava udělá. A tady to prostě tak není. Dobře, tak budu muset jít tudyma, i když se mi tudyma zrovna moc nechce. Jak to teda udělám? Můžu je normálně omráčit. Kde pak? Žádný kvečko se mi tam neobjevilo. Sakra! Já z těch mimozemšťanů mám úplně strach. Rychle pryč! No, dobře no. Oni za mnou nejdou. Počkat, tak to chce jinak. Já nemám šípy slanem, no, to jsem celý já. Já jsem je vypotřeboval všecky. Teď, když je nutně potřebuju, tak je prostě nemám. To známe. Ten pocit. Počká, to je další cesta. Teď doufám, že to vede někam. Vrací předmět, toto je jakože všechno, co tady můžu sebrat. To je škoda no, to je prostě jediná věc, kterou tady můžu vzít. Hele, tamhle, ta kaluš, to je přesně ta, kterou můžu zapálit těma šípama ohnivýma. Ale jenom, že k čemu ta kaluš je dobrá, když je dole, když já ji potřebuju mít tady. Hele, se tamhle je taky kaluš. Počkat, a on tam zrovna jde, to bych mohl zkusit. On zrovna jde do té kaluže, vyzkoušíme to. No paráda, funguje to. Konečně nějaký pořádný způsob, jak se zbavit těch mimozemšťanů. Akorát nevím, co s tím letím. Já bych radši ani nepokoušel oslepující šípy, ani šípy se širokou hlavicí, ale prostě bych zkusil, no jakože ty oslepující bomby a nějak to proklouznout, no. Počkám, až tamhle ten odejde. Nebo počkat, já si to rychle... A ne, já si to nemůžu rychle uložit, jo? Tak to je blbý. Teď jsem to zrovna chtěl využít. Tamhle fakt nikam jít nemůžu. Tak já ho oslepím. Tak já to proběhnu, když tak... A sakra, To se otvírá ta brána takhle. Já myslím, že ta brána už je rovnou otevřená. To nebylo zrovna vhodné místo. Ale oni si za mnou netroufnou, když jsem tady. Hele, ten mimozemšťan má ubráno a hodně. Tomu jako ubrala ta bomba tolik oslepující, když toho jenom oslepilo. Jako sice nechápu, proč je takhle vážně zraněný, ale nebudu si stěžovat. No dobře no. Teď zase zaleze a pak se zase vynoří tamhle odsaď. To jsou tak vychcený ty mimozemšťani. Tady je normálně jedna jediná možnost, jak se ho zbavit. Prostě se s ním budu rvát. Au! Protože já nestihnu vystřelit šíp se širokou hlavicí. Ne, to je k ničemu, tomu nic nebere. To je k ničemu. Já vystřelím ty oslepující. No tak až zase vykoukne. Oh, tak pojď. Cože? On schořel, jo? Da fuk? Já si nestěžuju, nebudu si stěžovat. Sice nechápu, jak je to možný. Teď zbývá ještě ten jeden mimozemšťan. Rychle, rychle, do hlavy. Pojď. Zůstaň takhle, zůstaň v klidu. Ne, on uhnul. On jakoby cuká sebou. Tak tomu neubralo vůbec nic, tady toto. Tak ještě jednou ten oslepující, jo? Pojď vždycky blíž. Pohodecky blíž, pojď. No neboj se, já jsem tady. Pojď. To je debil. Já stojím přímo před ním. A on si mě nevšimne. Tak ještě jednou budu muset.
Má dost, je po něm? Jo, je po něm. No, tohle to byla pěkná kravina, tyhle ty šípy slanému si prostě budu šetřit, jinak to dopadne přímo takhle, jak to dopadlo. Takhle to dál nejde. Ale nebýt těch oslepujících bomb, tak bych to asi jinak nedokázal. Tímhle s tím rozsvítím, no tak... Jasně, no. Teďka už mám jenom jedinou oslepující bombu. A dokonce některý ty barely, málo který barely tam jsou výbušný, tak ty můžu taky ohnivýma šípama sejmout, ono to vybouchne. Tak další past koukám. Ale tady nikdy nevidím střílny. Aha. Začne to foukat oheň. Tak takhle teda, jo. Tak bych to nemohl asi podlézt, co? No, radši to nebudu riskovat, jo? Nehledě na to, že si to tady nemůžu ani uložit, tak bych to neriskoval. A já se nechci s nima zase hrát, s těma mimozemšťanama. Heleme se. Tímhle s tím bych to asi utáhnul, co? Čekat, tak teď kam. Au. Tak to jsem nechtěl. Dobře, no, tak já jsem si myslel, že když to dám doprostřed, tak to přestane, no, ale... Jak vidím, tak očividně ne. Ale možná, že to přestalo dole. Se podíváme. Ne, furt to je. Tak to budu muset dát úplně nakonec, co? Já jsem to proběhnul, jo. Tak to lol. Ale tam dole to zkoušet nebudu, protože tam ani není kam jít. Zkusíme to teď. Veleme se. Teď už je to čistý. Bravo. Bravissimo. Tak, co nás čeká tadyhle v té místnosti? Jenom žebřík? Jenom žebřajs? Dobře, chápu. Teda s těmi mimozemštěnama je to docela těžký, no. Prostě když já na to nemám správný náčiní, tak to prostě je takovýhle problém, no. A nejde to s nima tak dobře, jak by to mělo jít. Mhm. Příště až budu toho obchodníka, tak si zase budu muset dokoupit všechny ty věci, protože to jsem to vyplejtval docela rychle teda. A sakra. Tam jsou stráže, tak toho jsem si vůbec nevšiml teda. Protože já se moc nahoru nekoukám, což je určitě chyba, že jsem nahoru moc nekoukám. Čekat, vystřelíme tupej šíp. Se otočí tam. Já to takhle rychle proklouznu. Tak, no protože Geritovi to jde rychle, tak stačí ten tupej šíp, no, který ho tolik neodláká, ale aspoň se otočí a o tom jde. Tak jo. Nejsou nahoru tadyhle, jo. Pod tou střechou, to jsem nemohl vědět, jestli tam jsou nebo ne. Tadyhle nic není. OK. Kolikže toho vůbec mám? Tak máme 3 vodní, 1 oslepující bombu, vrací předmět, 2 jídla, 3 máky, 9 tupých, 4 hořlaví. No, tak já jsem neskoušel samotný hořlaví na ty mimozemštěny, no, takže myslím si, že kdybych vystřelil ohnivej šíp jenom takhle jako, že samotnej, bez tý kaluže tam, bez toho petroleje, nebo co to je, tak možná, že by ho to zabilo i tak, na první ráno, jakože, možná, že by schořel taky celý, jako kdyby, jako, s tou kaluží, ale nevím, je to možný, až tam budou, tak to vyzkouším, to teda bude něco, určitě vyzkoušíme, tohle je vhodný místo, kde ho můžu omráčit. Tak. Dobrý. Konečně nějaký normální místo, kde ho můžu omráčit tak, aby ho prostě bylo kam schovat. A toho můžu schovat přesně tady. A úplně to stačí. Což se v Thiefovi stává opravdu málo kdy. Možná, že tohle stojí jenom takhle poprvé. Že je to jenom jednou. Kde je ten kušiník? Jsem ztratil teďka přehled. Je někde tam, ne? Stál u té skříně. Počkat, já si to radši jdu uložit. Tady si to nemůžu uložit rychle. Tak aspoň skříní teda. Kdybych to hrál na tu výzvu, tak to si to můžu ukládat jenom tou skříní. A takhle bych to fakt nechtěl. Jakože dal bych to, jo, ale...
Nešel bych do toho, jakože bylo by to nadlouho, no. Bylo by to moc prostříhaný a já bych chytnul... Já bych tady měl rage. Tak tohle z toho můžeme omráčit jako po másle. Úplně jednoduše. Ano. Výborně. Tak, heleme se, jídlo. Tak, teďko už bych měl jít tudyma, co? Tou mezerou, jak tady je u toho, u takovýho toho máku. Aha, dobře. Teď už se tam teda snad dostaneme, protože tohle, tahle ta cesta je fakt dlouhá. Odstraníme samozřejmě trám. Už jsem chtěl říct rám. Ne, trám. Je tam té. Skladiště. Skryté město. To je ta cesta fakt tak dlouhá? Ježiši Kriste. To je obchodník, ne? Tak už. Že je to obchodník? Aha, já tam nemůžu... Já tam nemůžu jako žena jet. Jo, je to obchodník, tady se mi to zobrazuje. Já jsem teďka úplně zapomněl, jakou má ikonku. Ale je to obchodník, no. To jsem nečekal, že ho najdu takhle přímo uprostřed mise. Jakože myslím si, že už jsem ho párkrát, dvakrát, třikrát našel takhle uprostřed mise, jo, ale většinou teda nacházím jenom toho hostince, no, nebo jakože tam, kde byl Vittori, a jinak ne. My jsme sebrali něco novýho, nějaký dusivý šípy, pokud mě nešálí zrak. Tak se hnedka podíváme, co jsou zač. Dusivý šípy, jeden z pěti. Po nárazu se z nádržky na šípu vypustí jedovatý dráždivý plyn, který cíl na chvíli připraví o vědomí. Způsobí mu mírnou nevolnost a dýchací potíže. No, tak to je zase takovej ten šíp, který nespadá do té kategorie těch šípů na zabíjení, ale spadá do té kategorie něco mezi odlákáním, no, jakože odlákat pozornost. Protože on jakože ztratí bezvědomí na pár sekund, je to něco podobné jako ty oslepující, no. To zase nevidí, tady to je zase vědomí, no. Ale jako jo, určitě to taky vyzkouším, ten dusivý šíp. Neříkám, že je to k ničemu, to ne. No podle toho, na jak dlouho to působí ten šíp, a já doufám, že to působí... aspoň na takových 10 sekund. Inside that rotunda, Orion is administering his cure. Erin's close, I know it. Erin je blízko, no neříkej, to je dobré vědět, Geryte. Další šíp slanem, bohužel, který já ovšem zase nemám. Tak, kamže se musím dostat? Teď se musím dostat tamhle, asi bych měl projít skrz ty stráže, co? A nebo je tady ještě další cesta? Takže se přesvědčíme, jestli to půjde... Tudyma? Tam jsou střepy sice, ale tady vidíme ventilačku. No, nečekám, že touhle s tou ventilačkou se tam dostanu, protože jestli půjdou touhle s tou ventilačkou, tak to je úplně na opačným... Úplně na opačným místě mapy. Podle mě tady budou nějaký zácný věci. To je vždycky tak. Oh. Počkat, to je obchodník? Já nevím, těžko říct. To je fakt obchodník. Wow, tebe jsem tady přesně chtěl, obchodníku. Ty jo, je docela divný, že jsi takhle na takovém zvláštním místě, jo? Tady jsi úplně zabarikádovaný a jediná cesta, kterou se můžeš dostat pryč, je ta ventilačka. No, jsi tady dobře zabarikádovaný. Have a look. No to se teda podívám, co máš. Doufám, že máš to hodně skladem. Doufám, že těch... Asi jenom jinak sednu. Doufám, že těch šíp slanem máš tady víc. Bohužel já tady nevidím šíp slanem. Tak šípy se širokou hlavicí. Vodní. On má toho málo. Výbušný, no dobře. Sakra, to je jako všechno, co máš? On nemá šíp slanem. Já jsem chtěl hlavně ten... Kvůli tomu jsem chtěl obchodníka, a když to prostě potřebuju, tak on ho nemá ani ten obchodník. Jo, dobře, no. To je dobrý. Výborný. Enjoy.
Užij si to, no to si teda piš, že si to užiju bez šípů slanem, no to jo teda. Ještě mi to, vidíte co to je? Ty rošťáku jeden, on mi to ještě přeje. Abych neměl ty šípy. No. To je dneska mládež, co? To je taky nějaký mladík. Opatrně našlapovat? Nechápu, jak to ten Gary dělá, že... No, ty střepy jsou docela velký, no, ale určitě by se mezi těma střepama našel nějaký malý kousek, který by si třeba zapíchnul do boty, jo? Jelikož Gary tak silnou podrážku zase nemá, tak by se třeba našel nějaký malý střípek, který by si mohl zabohnout přímo do nohy, nebo do paty, nebo palce. Ale nejvíc to asi bolí do paty, že jo? No, to se stávalo i mně. Dobré vědět, co? Kuličky z kuličkovky třeba, to opravdu bolelo, když jsem na to šla přímo patou. Jako, když na to šlápnu, já nevím, normálně uprostřed nohy, já nevím, ta noha není placatá, že jo? No, to tolik nebolí zase, ale do paty, sakra. Tak, tamhle je další stráž. Tu bude hračka. Tohle, ty výbušný šípy jsem ještě neskoušel, protože oni jsou docela drahý, jo? Jeden stojí 150, což taky není sranda. Počkat, já se chci podívat, co je tady dle. Já vím, že bych měl jít tam doleva, jo, ale já se chci podívat, co je tady. Jestli to tady nebude bezpečný, tak to hnedka vzdávám. Nebudu sem chodit a vrátím se tam, odkud jsem přišel. Jo? Vypadá to, že to nakonec bude zkratka. No o to líp. Tak, máme tady pero. Teda pero, nůž na dopisy. Dneska se tomu říká perořízek. Taky. Vypadá to, že tady to je dokonce zkratka. Tak tím líp teda. Jo, tamhle hodím. Mě vždycky dělá problém najít toho strážního. Já vždycky slyším ten zvuk, jak on se na mě, jak on nějako se na mě dívá. Ale... já jsem tady něco vynechal. Držák na svitek. Já jsem tam vynechal jednu věc, sakra. No jo. Kam on čel ten kušíník? Jo, on čel tam. Tak já jako první zhasnu tady to světlo. Jo, dobrý. Já jsem tam na mě ukázal to, tak jsem nevěděl, jestli jsem otrefil úplně přesně to světlo. Ale jo. No, napravo ode mě je taky vrána. Čka, tak já omráčím tohohle z toho kušiníka. Nalakám jeho semdle. Tak pojď. Kde je? Tak, už jde. Tak. No úplně nejlepší by bylo, kdyby šel dovnitř. Ale to už ani není potřeba, protože to on si nevšimne, ani když to bude tady. Nebo možná, že jo, hele, už něco tuší. Čeká, tak ještě radši semdle. Doufám, že to slyšel. Neslyšel. Tak pojď sem. No, on tam jde i ten druhej, ne? Tak to je blbý. Tak jsem to nechtěl. On tam jde i ten druhej, no, tak... To jsem přesně nechtěl. Ale co už. No a co? On to vzal... On to vzal po schodím. Čekat, tak já jim tam vystřelím něco. Koukněte se všichni tam. Dobrý, dobrý. Protože já chci vidět, co je tady. Že by to byl mák? Jo, je to mák. Ten je zrovna pro mě důležitý, ten mák, ten chci. Tak, na soustředění. Další náramek, ježišmarja, to snad budu počítat. Kolik tady těch náramků je? No, to se nedá spočítat. A další. No jo, dobrý, ale já mám rád taky náramky. Myslím normálně ty stříbrný, ne žádný gumový, pletený nebo něco podobného. To ne. Spíš jako, že myslím normálně ty stříbrný.
ne ty řetízkový, ale ty plošinový třeba, no, anebo nějaký takovýhle, ale jakýkoliv, jenom ne ty řetízkový, no, ty. Tak, jo, dobrý, hele, už, tak. Vypadá to, že cesta je volná, radši tady, já se bojím, že mě prozradí ty bytomý vrány. A ona se uklidní, oni jsou daleko. Ona se uklidní se vráno. Sakra. Ej. To jsem měl vzít potichu. Tam se otočte všichni. Nebo já je nechám, bude to lepší takhle. Tak, ty běž tam, to je dobrý. No, tak to jsem to teda dopracoval, no. Já potřebuji přesně tamhle. Ono to neukazovalo na to lano, ono to ukazovalo tam. Jakože já se musím se nejdřív dostat na to lano a potom jo. Potom se dostanu tam, no. A jak se dostanu na to lano, to heleme se. Tady je bedna, no jo. To vůbec než to vidět. Dobře. Tak teďka už se tam snad už tam teď dojdeme, no. Teď jsem chtěl zrovna vypnout natáčení a... Ale to bysme se v tajtý misi teda vůbec nikam nedostali. Teda jakože jo, ale nedostali bysme se tam, kam se potřebujeme dostat. A to už se potřebujeme dostat od předchozí mise. Oni vždycky je to dlouhý, no, ty kapitoly. Jakože ten začátek. Improvizovat, no, to je zrovna to, co mi nejde, když failuju. Počkat, tam je nový dokument. Aha, tak ne. To byl jakože nový úkol, vstup do rotundy. A nevím, co je rotunda, jakože toto možná, jo. Katce na podlouhý době. Today is the day we showed Baron Northcrest that people are the lifeblood of this city and are not to be. Pains and fears are soon to be at an end, friends. This is a good day. The power I gift you with here shall repel any suffering affliction that may try to claim you. Once all have been anointed, we shall share this gift to the world. Beyond these shores! Jsem zase v těchhletěch... Tohle se zase děje v mojí hlavě, protože... Erin teda není mrtvá, to víme už dávno, zrovna otevřela oči a podívala se přímo na nás, což... Což na Geralta zapůsobilo... Opravdu hodně velkým dojmem asi. Protože Geralt na Erin pořád stále myslí a proto... Proto se takhle trápí. Sakra, tady těch... To je fakt jak dům voskových figurín, ten horor. Trošku mi to tak připomínáš, na to, že ty figuríny jsou sice nejsou voskový, ale myslím, že jsou... No, když se rozbijou, tak to zní jako, že porcelánový, skleněný, nebo něco podobného. Možná jo. To je jedno. Tak, co tu máme? Hele, to je druhý kousek toho kamene. To je přesně on, ten kámen moudrosti. Teď už máme dokonce i ten druhý úlomek, tak to je dobrý. Tak, co pak máme tady? Asi nic moc zajímavého, co? Čeká, co on to drží v ruce? To vůbec nevím. I need that. Don't you understand what I'm trying to do here? You need to stop, Orion. Stop protecting the people.
job trying to give them a better life? You're not helping these people, you're sentencing them to death. They may feel good now, but trust me. Their bodies can't handle the primal. No! This one's mine. The Rat King! Picking pockets like always. I've waited a long time to see you hang, Master Thief. Well, I don't need a noose. It'll be a fucking pleasure to choke the life out of you with my bare hands. Well, it's about time. I could teach the general a life lesson. Maybe it's better to slip away. Wow, wow, generál. To je přesně ten generál, který nás u toho velkýho sejfu... A sakra, hořím. Který nás u toho velkého sejfu trefil tou kuší do ruky. Tou mini kuší, co má přímo teďka na ruce a on jí má furt. On jí za tu dobu ani nesundal. Dobře, tak jak bych ho měl asi... Čekat, je tady nějaká nápověda, jak se ho mám jakože zbavit? Dostaň se přes generála lovce zlodějů. Dostat se přes něj. Takže oni po mně asi nechtějí, abych ho zabil, nebo jo? Střetni se s ním a nech... nebo ho nech být. Tak já nevím, jestli... No, zkusím do něj vystřelit ten výbušnej šíp, uvidíme, co to s ním udělá. Aha, vůbec nic. Málo se mu... Ale jako ubralo mu to život, ale opravdu málo. Na to, že ten výbušnej šíp stojí opravdu ranec, tak mu to ubralo sakra málo. Nebo na něj tady ty šípy přímo nepůsobí. Ono to furt, ono to vždycky řve, no. No, tak to je dobrý, teď opravdu nechápu, jak to mám udělat. Tam je nějaký kruh, ale i když já s tím kruhem budu točit až na doraz, tak se stejně nestane vůbec nic, takže opravdu nechápu, co tady mám vlastně dělat a co po mně chtějí. Že bych po něm zkusil vystřelit dusivejší? Já nevím, no, zkusím to. Nejlíp do hlavy teda, jestli... Jo, hele, dostal to. A teď ho zkusím zmátit, jestli to půjde. Ne, ne. Hajzle jeden. Jo, já bych ho mlátil tím obuškem dál, ale ono už to nešlo. Výborně. Teď mi ještě ubere. Ale ubralo mu to půlku života, heleme se. Jemu to polovinu strhlo. Počka, tak teď ho rychle zabít. Než zabije on mě, já se nemůžu vyléčit. Tak, do hlavy krásně, výborně. A ještě jednou, možná že dvakrát, počkej. A naposled. Jo, ještě jednou. Sakra. Ne, já jsem šel k... Já jsem šel k tomu sloupu moc blíž. On právě střílí nějaký, já nevím vůbec co to je, nějaký hořlavý čepy. Mě zabil ten oheň, no. Tak dobře, ale už vím jak na to. Jako první bych teda zkusil ten oslepující šíp. Jako předtím. Tak. Teď ho zmlátíme. A teď ten dusivej, ale nesmím minout. Tak, výborně, ještě jednou, teď už ho dorazíme snad. Tak asi ne, on se ubránil tomu. Tak to pak jo, no. Teď nesmím stát u toho sloupu blíž, nebo mě zasáhne ten plamen. Tak. Ještě čtyřikrát. Výborně, teď nevím, jestli jsem ho trefil, přes ten kouř jsem to neviděl. Ne, netrefil. Tak, trefa. Mám ještě, jo, mám. Do prdele. Ne! Ježišmarja. Ten je těžký, no. Ten je těžký tenhle stan. Tak dáme zase ty oslepující. Ty dusivý už ani zkoušet nebudu, to nemá cenu. Teda jako má, ale nemůže ho zmátit po druhý. Může ho zmátit jenom jednou, pak on to vykraje tou holí. Čekat, tak já dám ty dusivý rovnou. On ani neví, že jsem tady, ten je vů. Je hloupej. Tak.
Teď ty to. On se hned probral, koukám. Co už. A dobrý, sebralo mu to. Teď ještě naposled. Jo, počkej, teď ho dorazíme. Jestli to vůbec půjde. Tak to bysme měli, no ten bylo docela těžký tady to bylo. Hele, jantarový prstínek, jo. Divný, že teďka tomu říkají prstínek a předtím to byl prsten. Je to divný, ale dobrý. To byl, ten měl vzácnost. Jo, hele, on vypadá úplně přesně jako ten smaragdový. Jako je to divný, no, to je úplně, nevím, no. Tak se podíváte na první pohled dámský, že jo. Já jako nevím, jestli to on měl přímo na prstě, jo, ale nevím, prostě mě ty prsteny přijdou strašně dámský tady v té hře. Teda až na ten Corneliovej, jo, tam je tam takovej výbušný šípy dva. Ten Corneliovej, ten byl takovej jakože, nevím jak se tomu říká, ale byl tam jakože ten, to kormidlo, no, to co máte na lodi. Další náramek jsem sebral, ježišmarja, těch tady je, to se nedá vůbec počítat. Tak, ten kruh, to budu s tím točit potom, teď si jenom seberu všecko, co potřebuju. Tak, mák. Jsem ho doplnil, no. Tak, a to je všechno. Jo, aha, tady jsou ty kotouče dva. Tak takhle. Tak asi budu muset povotočit s obouma. Jo, takhle, já už tomu rozumím. Ono to vůbec předtím nešlo vidět. Jakože já jsem toho chlapa zabíjet nemusel, jo, ale prostě stejně jsem ho zabil, abych z něj aspoň něco měl. A vidíte, nějaký guny z něj mám a já guny přímo potřebuju na to svoje vybavení, na ty svoje zbroje, vylepšení, pomůcky, šípy, prostě všecko. Tak, to se otevřelo jenom takhle část, jo. Dobře, teď ještě zámek. Ježišmarja, na 5 západů, no ještě lepší. To bude obtížný tady to. To bude docela nadlouho, no. To je jako i hodně citlivý. Ale trezor je nejhorší, když má 5. To je nejhorší, no. To úplně mírně posunu myš a už je to jinde. Podobně je to tady, ale tady to není tolik jako u trezoru. Splněno, jo. To byla celá kapitola. Tak to pak jo. No. Duch, prospěchář, násilník. 15 zabití nebo omráčení. Splněno a za to máme 325 gunejí. To je dobrý, to je dobrý. Takže celkem za tady tu kapitolu jsme získali 450 gunejí. To je dobrý. A celkově počet odhalení 28, jo, ty jo. No. Nalezl jsem části sbírek jenom jednu ze 4. Dobře, no. They came this way while I dealt with the general. That sea air I can smell. The exit must be near. Kapitola 8. To nás to takhle rychle hodilo do další kapitoly. Zjistí, kam Orion odvlekl Erin. Jop. Orion, no, tak to vidím, že toho budeme muset taky zabít, toho Oriona. OK, no, takže dobře, tak tohle, tady bych teda dneska skončil, můžeme si to uložit, a můžeme, předtím jsme nemohli.
Tak, teď už jo. Takže si to tady safeneme, dále budeme pokračovat příště. Takže, to je nějaký zemětřesení, zrovna když jsem to chtěl utnout. Dobrý, už ne. Tak jo, tak tohle je teda pro dnešní video všechno, opravdu já moc děkuju, že jste to zhlédli. V popisku videa jsou odkazy. Dneska jsme teda splnili celou sedmou kapitolu. To bylo docela rychlý takhle. Dvě videa a jedna kapitola už je celá splněná, ale musíte uznat, že ta kapitola byla docela zdlouhavá, prostě ty místa, kam jsem se měl dostat a podobně. To bylo zdlouhavý až no. Ale jednoho padoucha už jsme vyřídili. A teďka bude asi na řadě bude zřejmě Orion, protože ten vlastně Erin teďka unesl. Docela grázl, no. Já jsem si předtím pletl toho Bejsa, no. Vlastně u toho Bejsa jsme taky dlouho nebyli, takže pokud to bude možný, tak bych se u toho Bejsa taky rád stavil pro nějaký ten vedlejší úkol, jenomže teď to zrovna nejde. Takže nejspíš až doděláme tuhle tu kapitolu, nebo možná, že až doděláme i tuhle tu kapitolu, tak možná, že nás to hodí i do další a prostě já bych neměl možnost si zajít za Bejsem. To by bylo celá blbý, no. Ale teďka se nás to takhle rychle hodilo do další kapitoly, podíváme se, co pak máme za úkol. Neutrp žádné zranění. No, tak předtím tam bylo, abych je vlastně odlákal nebo něco podobného, ono to vůbec nedávalo smysl moc. No ale vidíme, že neutrp žádné zranění. No, to bych se teda rád pokusil splnit, abych za to měl taky nějaký ty guneje. Dobře, tak jo, tak tohle je teda pro dnešní video všechno. V popisku jsou odkazy, jako je třeba na moji facebookovou stránku, kde se dozvíte plno informací. A dole v popisku je taky odkaz na stránku ask.fm, takže pokud máte nějaký dotazy, tak nejrychleji je směřujte tam. Takže jo, děkuju za sledování a my se uvidíme zase příště, budu se těšit. Takže čau.